Takže čulí zdraví vás René.cz. No, na Minecraftu mám jméno René. Takže zdravím vás z mého prvního let's playe z Minecraftu. Budu točit samozřejmě jiné hry z Minecraftu, tuhle let's sérii dotočím až do zabití draka, určitě. Teda možná, jestli si bude chtít pokračovat. Já doufám, že jo. Tak, spadl jsem se tam, dal jsem si bonusovou čestku, vlastně mi nechce začínat úplně s základníma věcma, no, s žádnýma věcma, to jsem si už trošičku jen natěžil, no. Tak, ještě jsem se moc jako nepřivítal, ale jak jsem říkal, jsem René.cz. Jak jsem říkal, fakt budu točit i jiné hry, Counter Strike, asi AI, jen tak z nudy. Potom třeba čarovný Minecraft, útočí s kámošema. Jo, a na GTAčku, a budu točit DayZ a jiné servery. Tak, už dost toho kecání a pojďme hrát, takže. Asi tady je taky hezký biomek Extreme Hills. Takže jsme se ubydleli tady, třeba tam. Jo, tam to bude dobré. Takže doufám, že se mi to povede dát na YouTube. Bo minule mi to nešlo. Chtělo by to nějaké jídlo. Takže umřu. Tak doufám, že se vám to bude video líbí. Bude se vám líbit. Bych fakt rád za každý like a odběr. To ještě přemýšlím, na jaký kanál to natočit, jestli na Play Studios. A nebo si vyrobím nějaký svůj kanál ještě rychle. Omlouvám se za ten kašel. Fakt moc se omlouvám. Ale jsem nachlazený ještě za trošku. Tak. Napište mi, jestli to má cenu, jako tak točit Minecraft nebo hned jiné hry. Klidně natočím jiné hry hned. Je to jen na vás. Určitě já vím, jak to chodí, že bude tohle video mít 10 lajků, z toho 8 dislajků a možná 1 like třeba. Vím, že tak bývá. Tož to se dá dělat, no budu se snažit probojovat k těm větším odběratelům, více odběrů. Tak, možná mě to v tom podpoříte, já podpořím pak i vás s Play Studiem třeba. Jestli to bude teda na Play Studios, já ještě nevím, ale spíš jo. Tak podpořím vás. Určitě divíte se, že to je po dlouhé, strašně po dlouhé době video. Ano, je to po strašně dlouhé době video. Protože CS-trackovi se nechtěl natáčet a já jsem zjistil až teďkom, jak to mám natáčet, protože jsem s tím vůbec neuměl, až teďkom mi to došlo, jak všechno natáčet a tak. Tak teďkom už to je lepší a můžu natáčet, doufám. Tady bychom se mohli ubydlet. Jen taky kratoučké. Ještě nějak tak dost 15 minut. Se ubydlíme, pojďme vajíčko. Být tamhle spíš, ale tam to bude lepší. Takhle. Hodně kytíček a slípky si je pak zabijem. Čekej, dobré, nevím. No, udělat tak, tohle, krumpáč, šup, prostě položím. Tu je ještě styky. Lopatu. Meč. Budeme si ty slípky. Sakra. Tak, budu se snažit natáčet hezké videa. Je to moje první video. Doufám, že se vám to vážně bude líbit. Tak, umře ještě ty.
Nespadni dolů. No. Tak se uklidím trošku. No, to není vysadím. Tak, zajdlo se doprčit. By to tady nějaké ovečky. Ještě se podíváme si easy. Bungee jumping. Maso mám. Jako vždy naopečeno. Jo, no. Do prdele. Tak jsem zpět, trochu jsem si byl trošku natěžit, jo, jsem myslel do čipu. Omlouvám se za to, zapomněl jsem si dát nerušit na Skypeu a to jsem si zapomněl dát znova, takže... Ne. Tak dobré. Určitě jste viděli ten Skype, všechny jména. Tady vám to bude platné. Trouchy, Jo, udělal jsem si rovinu toho baráčku, kde budeme bydlet. Takže už to tam je lepší, hezčí. Jo, začnu. Že tam hezké, už mám pár ironů. Tak, budeme, teďkom jsem zjistil, jsem mluvil s tím kamarádem, kamošem, no. Dohodli jsme se, že budeme točit spolu, takže budeme dva točit. On bude točit různé hry, třeba například Team Fortress, to budu točit i já možná, jestli mě to teda začne bavit. No, další hry, to se všechno dozvíte od něho, jak natočí nějaké to video. On vám na všechno řekne. Já vám už říkám všechno teďkom, takže na Play Studio nic, už vůbec nic, tam s ním už úplně končíme. Oh shit. A já všichni určitě, doufám, že se vám líbily ty naše filmy. A s tím už fakt chci skončit. Jako nechci s tím skončit, rád bych tam ještě natáčel, ale už na to kašlu. Budu si natáčet na náš kanál s kamarádem, kamošem, kamarádem, nepouze. Tak, vlezeme si ven. Tak, ještě tomu dám 5 minut. Tak už fakt budem končit. Jo, umřel jsem a jednou. Takže vylezu. Kravičky. Pak si jich zabijem, hodí se na maso. Kůže samozřejmě. Tak. Určitě, ale no, možná nebudu točit jako, jak natočit třeba Pedro. Těch 100 dílů na tom jediném let's play. Tak to v žádném případě já určitě točit nebudu. No, i když, jestli se hodně zažeru do tohohle světa, tak... No, nevím. Ale... moc s tím nepočítejte. Kdyby se mi fakt tak přemlouvali, tak jo, možná jo. Tak, ale jinak ani ne. Půjdeme si postavit nějaký ten baráček, tam už vidíte tu plochu. Trochu jsem tam válčil přes noc se zombíkama. Jo. Omlouvám se, zapomněl jsem si rád nerušit minule na tom Skypeu. To jsem asi říkal, no to je jedno. Tak. Tu počít. Čokoraka. Dobré. Sakra, už se stmívá. No. Už to já mám trošku dobře udělané. Palím si ironem. Jsem si vyplnil masíčko a všechno. Tady jsem si udělal takovou obrovskou plochu, tuhle horu, tady tohle bez kopu. To spíš v off-screen někdy. Teď určitě ne. Jsem tak trošku připravit na noc, to uklidíme. Přemýšlím. Mám to vyrobit nebo nemám? Tu ten osvítím. Tu se nespavnou moc hned do prdele.
šoupu sem ty torče. Tak, jako lachtánci. Mně se nepřijde žádný lachtánek. To se mi moc nepáčilo. Ještě 4 minutky. Omlouvám se, jsem vážně ještě trošku nachcípaný. Tak doufám, že to omluvíte. A je to moje první video taky, takže ještě s tím nejsem moc seznámený. Ještě tady skopnu. Tak doufám, že se vám tato série bude líbit. Budu rád za každý like. Dislike nebudu moc rád, když bude, ale určitě nějaký se tam objeví. Tak. Doufám, že se vám bude video líbit. Budu moc rád za každý like a odběr. Strašně moc byste mě tím potěšili. Tak. Hnusem to nechám. Pojď. Či věřím, to zvládneš. Pojď, Pepiku. Šoupnu. Jsem Ironic. Přidáme to nějaké to vybavení. Tak. Ještě vyrobíme pár styku. No zombie se mi to nelíbí. No. Ještě jeden. Šup. Máme meč. Meč. Ten je prostě mečový. Tak si vyrobíme keblíček. Off screenu možná udělám tu farmu ještě tady. No, farmu tady ještě asi ne. Farmu ještě ne. Semínka jsem tam chtěl zasadit. Když takovou malý linkatou farmičku bych tady mohl udělat. Jako provizorně, ať mám nějaké obilí. Tak to všechno máme. Tak už to bude. Tak ještě 1 minutku. Tak asi, no to už ještě bude dlouho rozhodně. Dokopu tady ještě 2 řady. Teď jsem se do něčeho už duchnul. Na věc tady skopu. 2 řady asi ani ne. Už to končím. Tak, čau lidi. Doufám, že se vám video líbilo. Lajkujte prosím a odebírejte. Takže čauky.